Asi půjdeme hned natáčet, protože tady na mě vyskočilo překvapivě krátké video od mého oblíbence Azraela s názvem Godwin a závist. No to jsem zvědav, co může Godwin závidět Azraelovi. Uvidíme. Dobře, už vím, co může Godwin závidět Azraelovi. Ten skvělý špičkově kvalitní obraz. A v kompozici scény, o té se samozřejmě vůbec nezmiňuju. Ta je jako u Azraela tradičně dokonalá. One pair of pants later. Amatéři na tohleto obvykle jako prostě mají scény. Jo, ty scény můžou vypadat takhle. Nebo taky takhle. Jedna velmi speciální, kterou naštěstí moc nepoužívám, ale sem by se hodila, vypadá takhle. Nebudem orla učit lítat. Neuč orla lítat přes hory. Takhle to nech, takhle je to dobrý. Jo, skvělý, tyjo, skvělý. Takovej flygun style záběr, akorát, že tenhle ten je mnohem lepší. Po nevím, jakého důvodu, to mě ale asi namlouvá, ale můžu, protože mě tady něco se jinovou. Nám tady pan majstr Godwin vydal video, bylo to. Neříkej mi, že se ti lagne zvuk jako přesně ve vteřině, kdy to video konečně začne být o něčem, tyjo. Tak. Ne, dobrý, nelagne se ti zvuk, lagne se ti mozek. Dělá tam prostě reakci na Sibiřana a na Kafu a strašně si tam stěžuje na IQ fans. Sibiřanovi fans jsou lidé, na jejichž IQ si nestěžuje akorát Sibiřan. Protože kdyby jejich IQ bylo jiné, no tak nebudou jeho fans. On totiž neví, kdo mu tam psal ty komentáře. Já to taky nevím, ale určitě to nebyli Sibiřanovi fanoušci. No určitě. Jak by to mohli být? To, že ti ho nesledujou, ti... Godwina vůbec nesledují jeho fanoušci, jo, takže to je... Fanoušci reakčního kanálu jako určitě nesledujou jiné reakce. Docela logická úvaha, souhlasil bych. ADD2, Godwin, kolik má odběratelů, schválně. On si založil nový kanál, je to Godwin Life Mix, kde má asi 2350 odběratelů. On je sám na svém kanále kolem 50 000. Odběratelů, což jako je úplně v pohodě. Zejména z pozice kanálu, který má 1,25 000 a už nějakou dobu jako docela těžce stagnuje. No, je to asi rok zpátky, co Godwin vykládal, že si připadá jako mikroinfluencer. Mikroinfluencer? Hele, Azraele, já nevím, než takovýhle video to snad radši žádný, ne? Soustřeďte se, jdeme dál. Jo, tady je soustředění potřeba, abyste v té ozvěně zachytili artikulovanou řeč. Pan mikroinfluencer se teďka pochlapil a se stejným počtem odběratelů v podstatě jako měl loni kolem těch 50 000. Už není mikroinfluencer, on se za ten rok... To Mike nikdy neřekl. Vyšvihl, ani mu tam nepřibylo ani 1000 odběratelů v podstatě navíc, nebo... bychom polemizovali. Nepolemizuj. Prostě to řekni, jak to je. Kdyby si normálně řekl, že nevíš, kolik mu tam těch odběratelů přibylo, tak to bude znamenat totéž a bude to kratší. Teďka se povýšil na majstra influencera, protože... Cituj, kde to Mike říká, prosím. Když on dělal ty svoje ty propisky na to kouření, na ty e-cigarety, ty blogy a tak dále, jo, tak to bude v pohodě, to... Já jsem proti tomu nic neměl, ale... To je od tebe nesmírně laskavé, tyjo. To jako je opravdu fajn a věřím, že to Majka jako určitě uklidnilo. Ale on jak se začal poslední dobou s toho Sibiřana. Každopádně, když jsem se bavil potom s pána, tak jsme zjistili, že to asi není jenom tak, že Sibiřan na hlouposti, je to 21-22 letý kluk a jsou to jeho názory.
Ano, jsou to jeho názory. A co to mění na tom, že ty názory nedávají smysl? V minulém videu, není to tak dávno, si sdělal srandu z plochozemců. Jo, jako, když mým názorem bude, že Země je placka a jako tvoje naprosto korektní argumenty o tom, že kdyby Země byla placka, tak takhle nebude působit gravitace, smetu ze stolu tím, že gravitace je hologram, tak jako je to nesporně můj názor. Začneš jako prostě proto respektovat, že Země jako teda je placka a hotovo, jo, jako skončili jsme diskusi, protože já si to myslím a to je potřeba respektovat. Já nechápu, proč Godwina tak že on má prostě fánu, kde má nějaký přes 200 000 odběratel, Godwin má čtvrtinu toho. To bude asi ten důvod, co? Všichni Sibiřanovi závidíme, jo, jako úplně všichni mu úplně všechno závidíme. I tu propocenou fusekli na obličeji mu tady závidíme. Nic Sibiřanovi nezávidím víc, než to, že se při natáčení videa nemůže ani pořádně vysmrkat. Potom tady třeba reaguje na Vidraila, kdybyste se podívali na jeho kanál, on reaguje na všechno. Na rozdíl od tebe, který reaguješ výhradně na Adélu. Když se to pohybuje kolem 2000 zhlédnutí nebo kolem 500, tak by si měl opravdu jako držet toho, co mu jde, a ne zkoušet prostě nové věci. Jako ty s Adélou, která ti zjevně jde, a proto má tohleto video 3 zhlédnutí za 38 minut a jako obecně máš na kanále čtvrtinu zhlédnutí, co mám já, přičemž naše kanály jsou srovnatelně veliké. Nezlob se na mě, ale jako tvoje čísla úplně nevypadají, že jako máš patent na úspěch. To už člověka třeba sledoval nějakou dobu a on začne svou kariéru úplně prasit. Ne, tebe nenadalo, že Godwin svoji kariéru poslal Zugrund. Tebe nasalo, že jako tebe poslal do prde. Jo, jako to je něco jinýho. Ubyte kousek ode mě, vím, kdo to je, znám ho, on vůbec neví, o co go, protože nebudu rozebírat. Ví, že jste oba dva olomoučáci, to samozřejmě vím, ale jako, že Majíka stalkuješ, tak to je teda novinka. Jasně, asi má v plánu k němu nakráčet jako kolotočáří k Bejrovi. To celkem dává smysl Hedgehogu. Drobný problém je v tom, že kolotočářů bylo jako 150, on je sám a jako upřímně řečeno mám trošku strach, aby po cestě k Majíkovi nezabloudil. Prostě vím, kdo to je a bydlí kousek ode mě. Já taky vím, kdo to je a bydlí na opačné straně republiky. Co to pro boha meleš a co to má společného s čímkoliv? Prostě dělá věci, které by dělat neměl. Fakt na tím ztrácí zbytečně čas a utíkají mu peníze. Já myslím, že to Majka asi úplně netrápí. Protože měl tady podcast s panem Petrem, mistr Cicero, který vlastně začal asi před půl rokem vydávat nějaká videa. Mm-hmm. Za týden tam měl nějaký 2000 zhlédnutí. Myslím si, že to Cicerovi pomůže jako ve sledovanosti. Když nevím, co na tom člověku vůbec viděl a sledovanost prostě špatná. Řeknu ti to takhle. 3 shlédnutí za půl hodiny jsem na videu neměl hodně dlouho. Takže jako špatná sledovanost, no jako co si budeme, mohlo by být líp, ale pořád je to celkem relativní pojem. Založil si nový kanál, který mu úplně hlubu, to takhle řeknu. Tahá si na... Za půl roku, nebo jak dlouho ten kanál má, na něm má 2x tolik odběratelů, co ty máš za celou svoji reakční kariéru. Dá-li se to tak nazvat. Takže jako na tvým místě bych jako těma závěrama prostě šetřil. Na streamy lidi, kteří jsou úplně zbyteční, nepomohlo to ani jednomu, ba naopak si z Godwina spíš teďka dělají lidi srandu. Zatímco tebe berou dokonale vážně a cokoliv řekneš, je pro ně zákon. A máme tady ještě několik dalších věcí. To už YouTube prostě nezvlád. Mám jednu jedinou otázku. Na co jsem to pro boha koukal?
Ten skvost, který jsme před chvilkou dokoukali, má pokračování, které se jmenuje Čeho je moc, toho je Godwin. Tak zdraví děcka, vás vítám dnešního videa, bude to také krátké, rychlé, stručné, ale výstižné. Já nevím, A má to 12 minut. On má rozbitý i mobil, u něj doma fouká. Podle toho pravidla, že kdo nejvíc křičí, od tohoto fičí. On si říká mikroinfluencer, toho Godwin, Godwin blog, se nazývá ten jeho kanál, kde má 50 000 odběratelů. Potom má druhý kanál, to je Godwin Life Mix, kde má asi 2000 odběratelů. Až jednou jsem napsal komentář. Jako přesně nevím, co tam bylo, ale strašně jsem vysmál, že on má za měsíc víc odběratelů, já za rok. No, to asi byla pravda. Dost vážně pochybuju, že se ti jako jen tak vysmál. Pravděpodobně jako to bylo spíš o tom, že si měl nějaký blbý keci a on tě usadil. No, co se týká kanálu Godwin Vlog, tak tam mu nepřibylo tolik odběratelů, tam to spíš stagnuje. Už půl roku mu to stagnuje a proto má za půl roku víc odběratelů, než ty si nazbíral za celou dobu, co máš kanál. Makes sense. Ty má teďka 2K odběratelů, tak tam se mu to možná zvedlo. Jo, za ty měsíc, já nejenom 300, ale nikdy neřekl, že na YouTube hodlám vydělávat a že chci být echtmacher na tom, abych byl nejlepší YouTuber. Tak to je dobře, protože od toho jako taky máš poměrně daleko. Ba naopak, vždycky mluvím o tom, že svá videa a své poznatky dávám na internet jenom z toho důvodu, protože mě některé věci to vidí ostatní. A pokud máme společnost... Tomu se odborně říká exhibicionismus. Nebo kverulantství. Řeč, tak se o tom můžeme bavit. A jsou lidi, kteří mi píšou, píšeme si třeba maily, různýma způsobama, prostě se spolu bavíme. Jo, s pár lidma, jsou to jako všichni, samozřejmě. Ale tak jak Godwin vydělává na Twitchi, abych se mohl s lidma bavit, tak já se s těma lidma bavím vůbec zadarmo. Je to 20 minut, co jsem dokoukal video, ve kterým si vykládal, jak prostě těch 100 lidí na tom Twitchi je tomu Godwinovi jako úplně k ničemu. A najednou na nich vydělává peníze. Potřebuji donaty, nepotřebuji nic. Mně jde o ten kontakt s tím člověkem. Je to rebel! Jo? No ale Godwin, prostě já jsem mu tam něco napsal a prostě napsal mě, že prostě já mu nemám co říkat, protože on je víc než já. Jen tak out of nowhere. Ano, takhle Mike prostě funguje. Takhle funguje většina streamerů, jo, jako protože kdo chce cloud, ten se musí chovat jako povýšený hovado. To totiž lidi milujou, zatím jako prostě lidi jdou. Tak jsem začal studovat a začal jsem se dívat, kolik máte na těch odběratelů, takže 50 tisíc je to... Tomu se neříká studovat, tomu se říká stalkovat. Na tom vlogu jeho a 2000 na tom mixu. Věstně vychází taková matematika, že 100% odběratelů vychází minimálně 10% zhlédnutí. Jo, Godwin má 50 000 odběratelů, měl by být 5000 zhlédnutí na videu. On se nedostane přes 2000. Ne, to není pravda. Tady je fakt vidět, jak ten jeho kanál strašně ty lidi zajímá. A strašně ty jeho keci. Já vám ukážu to, co dělá nejradši. Když si myslíš, že má na někým navrch, tak vždycky dělám. Hodnotím pozitivně, že si konečně sundal ten palec z toho druhýho mikrofonu, takže máme stereo zvuk. To je celého vyjádření, jo. Ne. Za prvé to není celý jeho vyjádření, jo, jako málo kdy se stane, že by Mike k něčemu neměl co říct. A druhá věc je, že Mike přitom nevypadá, jako kdyby právě vyhulil celou plantáž indického konopí. Kdybych já dělal tady na streamech třeba jenom... Tak ty jsi borec. Podívejte se klidně na nějakého videa, jak on je tak sebevědomý. Tak zkus dělat na videích jenom jako...
Možná to bude lepší než ty videa, který točíš takhle. Vlastně jsem si poměrně jistý. Možná, podobně jako Mike, budeš na těch streamech mít i nějaký lidi, jo, jako a ne ty tři diváky, včetně mě, jako na tom posledním streamu, který jsme právě dokoukali. Namyšlenej, změštilej, Olomoučáček, Lascu, a pojďte kousek ode mě. Takže jste ze stejný čtvrti, stejného města a proto si z Majka děláš srandu. Podívejte se na mýho souseda, v jakým ten chudák bydlí slamu, tyjo. To je ubožák, co? Vůbec neví, kdo já jsem. Nikdy se to nedozví. Já myslím, že on ví poměrně přesně, kdo ty seš. Jo, jako já vím poměrně přesně, kdo ty seš. A jako to jsem prostě viděl v tvoje videa asi čtyři, když nepočítám ty, na který jsem přímo reagoval. Mě jenom tak zajímá, jako co ten člověk si o sobě myslí. Co si o sobě myslí, Mike, to vím poměrně přesně. A troufám si odhadovat, co si myslí o tobě. Jo, jako o tobě si myslí, že jsi kašpar naprosto nehodný jakékoliv pozornosti. Že je jako echt machr, že echt zvládá všechno, že může echt na všechno argumentovat, ne? Může echt na všechno argumentovat. Jako pokud ne, no tak si vyber nějakou jeho argumentaci, jo, jako a střihni tady do videa, jak mu ji rozbiješ na padrť. Zadupej ho do země. Dokud tohle neuděláš, no tak jako ti nezbyde, než akceptovat, že jako může argumentovat, na co si vzpomene. On by teda mohl tak jako tak, ale řekněme, že kdybys ho dostatečně zesměšnil, no tak to tvým slovům, že nemůže, dodá na váze. Jako já jsem do toho nechtěl zabředávat, ale on mluví o vztazích. A jelikož nemá sledování, tak do svých streamů tahá svou manželku. Ano, jasně, ty lidi mu tam píšou, jo, jako paní Godvinová, jestli jste tam dobrovolně, mrkněte jednou, jestli tam nejste dobrovolně, mrkněte 525krát. Ale jako to jsem předpokládal, že pochopíš, že je vtip. Jako neříkám, že je škaredá, neříkám ani, že je pěkná, neříkám ani, že je to průměr. Můžu ale od srdce říct, že jsem měl daleko sympatičtější ženy. No, i když se mnou teďko nejsou, okej. To asi o něčem vypovídá, že? To, že máš syna ve střídavé péči, která spočívá v tom, že ho jednou měsíčně máš na odpoledne, jako ve finále asi taky, že ano? Ale o tom život není. Tady jde o to, že Godwin... To je geniální, tyjo. Měl jsem mnohem lepší samice, než je ta Sonja. Sice už je teda nemám, a jako jestli ještě nějakou budu mít, no tak to je hodně ve hvězdách, ale o tom život není. Nevím, třeba bys mohl jen tak naznačit, že jsem mýval stovky přítelky. Dobře, smažme to, byl to jenom nápad. To je idiot, to snad není pravda. Ale o tom život není, tyjo. Dobře, když o tom život není, tak proč o tom kydleš? Jo? Vin může reagovat na všechno a na něj nikdo? Ne, naopak, Mike se jako prostě naprosto systematicky dožaduje toho, aby jako na něj ten Sibiřan vlítnul a srovnal ho jak vítr pastoušku, pokud to zvládne. Ostatně jako já, ostatně jako kanál, ostatně jako Monča. Pak mi to připomíná, kdo pak může všechno? A jinak nikdo. Kdyby Sugar Danny, nebo Tadeáš Kubinka. Poslední dobou se Godwin zabředl, on si vůbec neměl ten kanál Godwin Mix, prostě live mix, prostě si neměl zakládat, protože mu... Myslím, že ty seš přesně ten, od koho Godwin jako potřebuje strategické rady. Jenom prostě... Nechci bejt toxický, to je jenom takový just saying. Reakce vůbec nejdou. Zaprvé reaguje na o dvě generace mladší lidi v podstatě. Jak může 50-letý člověk, skoro 50-letý člověk, reagovat na 20... My víme, že do tolika neumíš, to je v pohodě. 20-letýho kluka. Je mu... Hubou. Může říkat, že ten 20-letý kluk mele se radí. Ten 20-letý kluk to vnímá jedním způsobem. Hej, už jsme zase u toho. Když řeknu, že tahle ta krytka je oranžová, jo, jako protože já ji takovou prostě vidím, jo, jako vnímám to svým způsobem, tak jako prostě řekneš,
OK, tak jako pro někoho je ta krytka oranžová, jo, jako není problém, co bych mu to vymlouval, jo, jako jeho úhel pohledu. Ne, prostě takhle to nefunguje. Když někdo mluví o věcech, o kterých jako prostě naprosto evidentně absolutně nic neví, no tak jako je dobré ho na to minimálně upozornit. Jo, jako ideálně rovnou i nějakým způsobem jeho omyly uvést na pravou míru. Že o tom mluví, nic o tom neví a zároveň je to způsobeno tím, že o tom vzhledem ke svému věku nemůže nic vědět, to je jako jiná kategorie problému, to sem netahej. 50, skoro 50 letý chlap to vnímá jiným způsobem a komentáře jsou o to, aby se člověk od toho člověka něco dozvěděl, že jo? No. Nebo aby vám řekl svůj pohled na věc, když třeba s váma nesouhlasí. Ale ne, Godwin dělá jednu krásnou věc. Nezajímá ho tvůj úhel pohledu. Chápu, že seš ublíženej, jenomže jako respektuj, že jaksi nezajímat se o úhel pohledu každý jednotlivý lopaty, která kdy viděla jeho video, je jako prostě jeho právo. Kdybych se postavil vlastně do tvojí role, tak Godwinův úhel pohledu je, že seš nerelevantní. Konec diskuse, tím jsem s tebou hotovej. Jelikož úhel pohledu je pro tebe svatej, tak jako se dá nemáme o čem bavit. On vás v podstatě vypičuje, smaže komentář a blokne. Mám k tomu důkazy. Nebojte se. Pokud se dostaneme až k tomu, že já vám lžu, tak ty důkazy půjdou ven. Ale teďka je ukazovat ani nechci. Protože? Mě se jenom zajímalo, jestli se on nějak tomu přizpůsobí, protože když je ochotný dělat takový svinstvo, jakože mazat komentáře od jako fakt věcných komentářů. Ano, to je neuvěřitelný svinstvo. Rwandská genocida, Agent Orange a mazání komentářů. To jsou jako prostě tři věci, které jako naprosto nepřipadá v úvahu, že by jako někomu prošly. Já vím, tak za ten rok, rok a půl, co jsem na YouTube, tak jsem asi nesmazal asi jeden koment, možná jeden. No, tak jako ono pod těma videama, kde jsou dohromady tři komentáře, toho není tolik k mazání. Takže tohle to Azraelovi i celkem věřím. Za začátku, pak jsem z toho úplně jako chytl takový bum a hlavně jsem smazal komentář, který prospívá pro mě, že? Takže to je úplně jedno. Ale Godwin, jak se mu něco nelíbí. A nebyl to jeden komentář, co on mazal. Už nebych si trofořil ty desítky, ale ke mně přistály asi 3-4 komentáře od lidí, kteří mu něco napsali. A on to prostě smazal. Tak tohle ti nevěřím ani za zlatej prut, protože jako mi není úplně jasný, kde by se u tebe ty lidi vzali. A zablokoval, smazal komentáře. A tenhle člověk říká o sobě, že jo. Není zvědavej na to, aby jako prostě komentáře pod jeho videama vypadaly jako les u dálnice. Jo, jako tam prostě kolikrát taky není kam šlápnout pro samýho. Já to docela chápu. Přesně takhle se vyjadřuje. Godwin je prostě král všech krásných kanálů. A vůbec neví, jak ti ostatní přemýšlej. A je mu to zdravě, racionálně a zcela v souladu s fungováním světa naprosto jedno. Co já se prostě budu zabývat tím, jak jiní lidi přemýšlejí, to mě nezajímá. Jo, jako to mi prostě připomíná nějakýho toho člověka, který v komentářích pod mým posledním videem jako doslova a do písmene do roztrhání těla nebo minimálně do vyhození sanice z pantu hájil Novbyho jako prostě z pozice on za to nemůže, on je prostě úplně blbej, jo, jako nech ho na pokoji, vy jste úplně jiní lidi, jo, ty prostě pro něj nemůžeš mít žádnou empatii. Ano, nemůžu a proto taky nemám, jo, jako prostě dobře, tak jenom by blbej a za to, co dělá, jako vlastně nemůže, protože je tak moc blbej, až ho to jako prostě vyčleňuje z lidské společnosti někam mezi horniny a nerosty, jo, jako dobře, OK, a co v té lidské společnosti teda dělá, jo, jako mám někoho pardonovat, protože je vyhrabaný, jo, jako
Dovedete si představit, že pojedu autem bez papírů, jo, jako zastaví mě policajt a já mu řeknu, pane policajt, ale já za to nemůžu, já jsem moc blbej na to, abych věděl, že bez papírů se jezdit nemá. A pan policajt řekne, jo, takhle, vy jste blbej, aha, jasný, no tak to je jednoznačný liberační faktor, jo, jako šťastnou cestu, jo. Funguje to takhle? No nefunguje to takhle, že ne? Jsi se na to ten někdy podívá, Godwine? Já mám obavy, že se na to asi podívá. Na tvým místě bych se na to teda úplně netěšil. Vrať se zpátky k tomu prvnímu kanálu. Tam si jakž takž to sledování měl. Jestli hodláš dělat dál reakce, tak to je úplně pase. Můžeš mít odběratelů, kolik chceš a nemáš sledování přes 2000. Já mám na některých videích sledování 4-5K. Oh, moment, tak to musím vidět. 3-6 před rokem a tak dále. Dobrý, OK, trochu si to zjednodušíme. Je tady nějaký jako markantně sledovaný video, který je mladší jednoho roku? Před 9 měsíci, 3500. Dobrý, takže... Já mám na některých videích sledování 4-5K. Ne, nemáš. Před rokem si měl. To je jako trošku rozdíl. A jinak teda samozřejmě Adéla, Fregamer tedy Adéla, Adéla, Adéla. Takže prostě do jakýchsi čísel ten kanál vytahovala Adéla v době jako prostě jejího největšího boomu. Tisícovka, 1500, 2000, v podstatě dá se říct průměr až posadit nějakých měsíce. VTF, tak ještě jedna rešerše, nejnovější. 4 zhlédnutí, OK, ale je to před 3/4 hodinou. 96 zhlédnutí za 12 dnů. 79 zhlédnutí za 3 týdny, 60 zhlédnutí za měsíc, 102 zhlédnutí za měsíc. Trošku to zrychlíme, 93 zhlédnutí za 3 měsíce. Prosím tě, můžu se zeptat, kde jako tady na těchhle těch videích jako vidíš průměr 1500. Já tady za posledního čtvrt roku vidím průměr kolem 100. 1500 za 3 měsíce, fajn. Nicméně pak tady zase máme 183 zhlédnutí za 4 měsíce. Kámo, jako to nevypadá úplně na průměr kolem 1500, tyjo. Jako... Řekněme, že kolem 1500 máš, když ti nějaký video jako opravdu vybuchne. Proto říkám, že to dělám pro prachy. Já mám peníze úplně z něčeho jiného. Mě neživí YouTube. Dobře, tak proč argumentuješ číslama? Tobě jsou ty čísla úplně ukradený a zároveň jsou tvůj jediný jakž takž argument. Mě živí práce. No, rukama jako nedělám, ale dokážu si prachy vydělat. Je to na tobě vidět. Zejména ta skvostná technika, pomocí který si streamoval, je jako prostě top notch vybavení, který bych čekal u jako bohatýho streamera, který jako za A ví, co dělá, a za B ty prachy prostě má. Jsem závislej na komentářích ostatních. To by si měl ten Na druhou stranu, tady vlastně 9. minutu jako tlacháš o tom, že ti ten hajzl smazal komentář. Jo, jako tvoje video, který si natočil na Vidraila, bylo vlastně něco podobného. Jo, jako tam to bylo 15 minut fňukání nad tím, že ti Vidrail neodpověděl na komentář. Jo, jako... Opět prostě mi to volako nevychádza. A taky jsem dostal vzkaz od pár ranařů, jak Godwin pořád vykládá, jak dělá nějaký zápasy, nebo jak se učí a to, jako mi pěknou tušku. Nebudu jmenovat ty borce, co ho cvičí, ale prostě znám ho. Takže prostě borci, kteří si nepřáli být jmenováni, ti na toho Godwina prozradili jako opravdu spicy inside info. Kámo, kolik ti je let? 8, 10?
Maximálně, tyjo, maximálně. Toho jednoho teda. A ne, Godvine, na to kolik tě let, tak tě 20 let si děcko přepere. Nic, děcka, jsem to potřeboval za sebe vyblud, protože... Ano, to je velmi výstižný popis obsahu tohohle videa, souhlasím. Takový člověk, který nesnese kritiku, tak co dělá na těch sociálních sítích? A i ta blbá Adela snese kritiku, protože ty komentáře nečte, že jo? Takže nesnese kritiku. Adele závidím, jo, to říkám jako nakonec. Adele strašně závidím. Co Adele závidíš? IQ 71? Není co závidět, hele, budete ve velmi podobném pásmu. Vidím secret, vím, Adela je bizár. Ale opravdu to tady, to co chce, má nastavený tak, že to vždycky dostane. Myslíš, že Adéla chtěla být zadlužená a žít v pronajatém bytě s frajerem, který ji pravděpodobně má jenom proto, aby ji mohl nějakou dobu využívat? No nevím, hele, možný to samozřejmě je. Duben bez Adély nebude nikdy. No na tvým kanále určitě ne. Jste závislý na té Adéle. To si taky uvědomte. Já ne. Já nemám kanál, na kterém jediné video, které sem tam má i nějaký zhlédnutí, se nutně musí týkat Adély. A dělíte si radost z maličkostí, protože to vás posouvá dál. A ne kritika ostatních. Takže kritika ostatních nás žádným způsobem neposouvá a proto tady Azrael právě strávil 11 minut 15 sekund tím, že kritizoval Godwina. Poprosím vás, lajkovat, odebírat, sdílet, mějte se fanfárově, koukněte na členství na tomhletom kanálu, na superdíky, přijďte k nám live na stream tady na YouTube nebo na Twitchi a zatím čus. Katibara